Krásné dopoledne na radiožurnálu Sport. Naše nejlepší dráhová cyklistka Jarmila Machačová je dnes se mnou ve studiu. Jarmilo, ahoj, my jsme si stihli potykat. Dobré dopoledne. Musím předně pogratulovat, protože ty jsi tady dneska dva v jednom, takže v očekávání. Veliká gratulace. A jak moc je to očekávání těhotenství v tom případě tedy plánovaná věc? Tak nebylo to vůbec plánovaný, tak trochu mě to zaskočilo, ale teď už jsem si přece, že tam nějaký ten týden, tak už jsem si na to zvykla a už se s tím tak jako zžívám. Zžíváš se s tím, že se ti změnil život už teď o 360 stupňů? No už teď je to jiný, samozřejmě to bude úplně jiný, ale už teď, že jo, ty víkendy jsem byla zvyklá být na závodech a měla jsem takový pevný režim a věděla jsem, co bude, a teď je to takový, člověk je o víkendu a najednou nikam nejede. Jak jsme se bavili, ta velká změna teprve teda nastane, nicméně jak jsi vlastně zjistila? Poznala jsi to na tom svém těle okamžitě? No, takže jsem nedostala jsem menstruaci, no a potom jsem teda si udělala test, ale nejdřív jsem byla jakoby unavená hodně. Aha, aha. Ale vlastně jsem to nezjistila úplně hned na začátku a ještě jsem byla i na jaře na celém soustředění, ale právě většinou i chodím trochu později spát. Aha. A to, že ani nepotřebuji úplně tolik jakoby spánku nebo přes den nespím a takhle jsem spala prostě to, co jsem nebyla na tom tréninku. Odjela jsem všechno i jsem jezdila dobře, ale byla jsem strašně unavená a chodila jsem brzo spát. Já se ptám, protože já jsem to právě na sobě poznala na té fyzické stránce okamžitě a až mě to překvapilo a slyšela jsem potom, že profesionální sportovkyně to tak mají, že se tak dobře znají to tělo, jak reaguje na zátěž a na to přesně, jak potřebuje spát, nepotřebuje, že na to přijdou hned. Nicméně my jsme ve stejný ročník, takže si myslím, že z ženského pohledu je určitě na čase. Jak dlouho jsi chtěla ještě jezdit třeba, než bys tohle plánovala? Tak ještě dva roky určitě jsem chtěla jezdit, ale teď vlastně nevím úplně, jak to bude. Chtěla bych se ještě vrátit na chvíli, aspoň to zkusit, ale samozřejmě nevím, nemůžu vědět, jak to bude, že jo, až se to malý narodí, tak uvidím, jak to budu zvládat a jak se budu cítit. Jak reálný nebo běžný to je se vracet v cyklistice? Tak musím říct, že v dnešní době je to úplně, už jako všechno se vyvíjí, a i ta ženská cyklistika, a že teď je docela hodně i závodnic, který jsou teda mladší, ale přerušili kariéru a potom vlastně i docela brzy se vrátili. Mm-hmm. Je to o tom, že bys musela s miminem nebo s dítětem pak cestovat, anebo jsou ty závody tak jakoby krátkodobý, že můžeš nechat třeba doma odjet? Tak většinou je to ty etapové závody na silnici, tak ty jsou na víc dní, ale třeba tady po Čechách, tak to jde taky vždycky jakoby docela dobře řešit a na ty větší závody, když to je na dráze, tak je třeba to je taky na jednom místě a ty závody nejsou přes celý ten den, takže to si myslím, že jde třeba taky vyřešit. A v Čechách to si myslím, že zase není takovej problém, ale samozřejmě nevím, jak to všechno bude probíhat. No. Doufám, že dobře, že se budeš moc vrátit. Více o právě té dráhové cyklistice se dozvíme od Jarmily Machačové po písničce na radiožurnálu Sport. Nejlepší dráhová cyklistka v bodovacích závodech Jarmila Machačová je dnes se mnou na radiožurnálu Sport. A Jarmilo, s tvým jménem je u všech výsledků skloňované i to slovo bodovací, neboli bodovací závody. A vysvětli mi prosím tě, o jakou disciplínu teda na dráze jde. Tak je to vytrvalická disciplína, jezdí se na 25 kilometrů, což je 100 kol. 100 kol? 100 kol na 250 metrů dlouhý dráze. A každé je to desáté, ta nejdelší? Nejdelší na dráze. Ještě pro jednotlivce je to ta nejdelší. Pane bože, no. A každé desáté kolo první čtyři závodníci na pásce bodují a poslední šport je potom dvojnásobný. To nemůžeš stíhat počítat, že ne? Tak tam je vždycky tabule na závodech, nebo na menších třeba, tak je trenér, tak to většinou počítá, protože člověk si spočítá ty svoje body, ale potom
samozřejmě těch soupeřů okolo. Ale myslím ty kola. Jo, ty kola ne, tak to je zase taky ukazatel. Ne. To se odečítá vlastně, takže víme vždycky, v kolikátým jsme kole, a kolo před tím bodováním zazvoní taky zvonek, že bude to ten sport o ty body. Uh-huh. Ta drahová cyklistika je specifická v tom, že se jede celou dobu na jeden převod. Ano. Jak těžký je to nastavit vlastně, říct si dneska pojedu na tenhle, nebo je to vždycky stejný? Je to dost podobný, nebo člověk, když potom samozřejmě ty dráhy už zná, tak některá dráha je taková, že je rychlejší, takže tam dá těžší převod, ale většinou je to tak o zub těžší, anebo o zub lehčí. Většinou člověk má natrénováno nebo ví, co zvládne. A někdy třeba menší závody, tak jede, že si chce třeba oskoušet nějaký převod, nebo že když jde ze silnice, nemá tolik. A ty už to pak nezmíníš v průběhu závodu. Ne, to už nejde potom to, změnit. Takže ty doma vyjedeš na 100 kol a u třetího kola zjistíš, že nic moc, tak to musíš dojet. No, ale ono potom i třeba jsou závodníci, kteří se zaměřují jenom na ty sporty, tak to je lepší třeba mít těžší převod, a potom kdo chce ujíždět, tak třeba má o malý linko lehčí, ale potom mu to zase schází trošku v tom športu. No. Proč tě zaujala právě ta dráhová cyklistika? Tak vlastně ani úplně nevím, protože jsem začínala na bajku a na silnici, ale pak jsem šla do Dukly a tam jsem začala jezdit na tom dráhovém kole a docela mi to začalo jít a bylo to takový, nebylo to dlouhý, a bylo to takový docela akční, hodně, a jsem si to oblíbila, už jsem u toho zůstala. No. V Česku není ani jediná dráha, která by odpovídala rozměrům těch světových závodů. Není to velká nevýhoda trénovat tady? Tak je to velká nevýhoda, nebo úplně ne třeba pro ty bodovačky nebo pro tady ty disciplíny, ale samozřejmě pro stíhací disciplíny nebo hlavně pro sprintery. Tak to je, ta dráha je vlastně naprostou nutností. A v dnešní době, nebo na ty bodovačky a na ty vytrvalecké disciplíny, tak hodně lidí stejně jezdí na silnici, ale pořád potřebují mít kontakt s tou dráhou, no, s dřevěnou, což my tady máme jenom pro děti dobrý. V Motole máme 153 metrů dlouhou dráhu, takže na učení se od malinka šlapání, tu techniku, tak to je super, ale potom samozřejmě ty rychlosti se zvyšují a ta dráha už je k tomu jako nedostačující. A trénuješ tedy ty tam, nebo kde trénuješ ty konkrétně? Jo, tak v Motole trénuju, no, přes 150. Jo, na tý 153 metrový dráh. Takže jak to tam probíhá, těch tvých 100 kol z závodu, to si někdy tak zkusíš? V tréninku nejedu nikdy celou tu vzdálenost, to jedu spíš několik, mezíme za elektrokolem a několik kratších úseků s těma sprintama, ale zase o to je to jakoby intenzivnější a rychlejší. Takže úsekově. Ano, ano. Na Radiožurnálu Sport budeme po písnice pokračovat s Jarmilou Machačovou a mě bude zajímat, jak nebezpečné je vydat se na cestu dráhové cyklistiky. Ve studiu Radiožurnálu Sport si dnes povídám s Jarmilou Machačovou. A co tě na dráhové cyklistice baví, jsme si řekli, ale přece jen pro holku se mi to zdá jako dost nebezpečný sport. Co ty na to? Tak ona obecně cyklistika asi úplně není bezpečný sport, ale zase je strašně krásný. A já teda musím říct, že mám větší strach asi s čím, jak jsem starší, tak takový větší jakoby obavy, nebo že když je člověk mladší, tak na to úplně nemyslí, co se mu může stát a tak. Takže až s tím věkem jako přijde větší ten strach. No. Nebojíš se, když slyšíš právě ty příběhy o cyklistkách, jako třeba někdejší olympijská šampionka ve sprintu Kristýna Fegl, která je po nehodě na tréninku na vozíku, nebo šampionka Amy Petersová z Nizozemí teď se probrala po 4 měsících v komatu. To jsou takový jako dost šílený zprávy. To je strašně nepříjemný a vlastně ještě když člověk ty lidi vlastně zná takhle osobně, ale bohužel takový je nejenom ten sport, ale i ten život, prostě je spousta nehod a to. Je to strašně smutný a ty lidi, třeba ta Kristýna, to je strašně silný člověk, jak to všechno jakoby zvládá a funguje, ale samozřejmě i pro celou tu dráhovou cyklistiku nebo to okolí, tak to bylo strašně jako v ten moment strašně těžký. A potom, když jsme měli mistrovství světa, vlastně to bylo před covidem, to bylo v Berlíně,
tak to bylo, ona tam byla, bylo to strašně jakový jako silný, emotivní. A samozřejmě člověk nesmí na to myslet před tím závodem, protože by nemohl vůbec závodit, ale samozřejmě tam něco se stát vždycky může. No. A čím je to, že to je tak nebezpečné, to tím, že prostě je to krátká ta dráha, je to tam malý a hodně se jede vedle sebe? To taky, ale prostě si myslím, že je to... Ty lidi by měli být vyježděný vždycky. Mm. Většinou je problém, když tam je někdo jakoby neúplně zkušený a většinou člověk neví, co ten člověk udělá nebo jak zareaguje, protože většinou ty lidi, co jezdí už delší dobu na té dráze, tak mají zkušenosti, ale nikdy tomu nejde úplně taky zabránit, protože ty rychlosti jsou potom veliký, třeba v tom Keirinu, u těch sprinterských disciplín, tak tam jedou úplně velkou rychlostí, nebo potom v tom Medisnu, že jo, taky se jezdí rychle a v tom pelotonu jsou někdy trošku zmatky, koru. Teď u holek, jak se to znovu jezdí, tak je to nebezpečný, ale jako musí... Když říkáš v Keirinu a v Medisnu, tak přibliž nám lajkům trošičku, o co jde. Tak Keirin, to je sprinterská disciplína, kde jede asi 6-7 závodníků za vodičem, který po teď nevím přesně, úplně po třech kolech odstoupí a potom oni jedou tři kola sami a bojují o to vítězství a jde se na ty rozjížďky, se potom postupuje a vypadává. A tam ty rychlosti, protože jak to je sprinterský, tak dosahují přes 70 km v hodině. Na ty krátký dráze sklopený. Ne, u nás v Motole tam... Na tý 250. Na tý 250, ano. No a ten Medisen, tak to je vytrvalecká disciplína, ale tam jezdí vlastně taky k 70 v tom špurtu ty chlapy, holky, ty tak kolem 65 třeba. Takže ty rychlosti tam jsou opravdu velký a někdy tam k nějakému pádu bohužel dojde. No. Jaký máš ty za sebou zranění? Tak já musím zaťukat, že žádný velký úplně zranění jsem naštěstí neměla. Spíš nějaké jaký odřeniny nebo naraženiny nebo pohmožděný rameno, ale naštěstí nikdy ne nic úplně vážného. Jo. Jaký jsou nejčastější? Je to nebezpečnější na dráze nebo na silnici? Ty máš zkušenosti z obojího? Tak jak kdy samozřejmě, ale myslím, že na dráze to je asi lepší, ale tak samozřejmě jsou i tady máme, že z té dráhy jsou ty závažný, ale spíš je to na těch okolnostech. No jak by Jarmila Machačová porovnala nejen nebezpečí dráhové cyklistiky s cyklistikou silniční, si povíme po zprávách na Radiožurnálu Sport. Jarmila Machačová si dnes se mnou na Radiožurnálu Sport povídá právě o té dráhové cyklistice. Ale Jarmilo, ty když tedy nejsi jako zrovna teď těhotná, tak jezdíš závody silniční cyklistiky, ano. Kombinuješ to, tak v čem vidíš ty největší rozdíl? Tak asi v té vzdálenosti a v té rychlosti. Ale jinak vlastně pořád je to cyklistika. Pořád jedeš na kole. Minimálně v těch přípravách a v trénincích tam musí být jako veliký rozdíl přece. Ne? Tak je v tom určitý rozdíl, ale ta silnice vlastně je tím tréninkem i na tu dráhu. A že zase, se to doplňuje. Že se to doplňuje a zase ty rychlostní tréninky z té dráhy, když toho není úplně moc, tak jsou super pro tu silniční cyklistiku. I to šlapání a ta technika a tak. Vždycky si to dělala obojí dohromady? Vlastně od nějakých 15-16 let. Si to kombinovala. Ano. Vítěz Tour de France Tadej Pogačar se o ženské cyklistice vyjádřil tak, že by s holkama závodit nechtěl, že je to tvrdší než mužská cyklistika. Co ti myslel? Tak to úplně nevím, ale nevím samozřejmě, jak to úplně funguje v tom chlapském balíku, ale někdy ty závody samozřejmě, že jsou taky tvrdý, je to tvrdý sport a někdy samozřejmě si ty holky taky nic jakoby nedarujou, protože každý chce být na tom určitým místě a nemůže na něm být víc lidí, protože nejlepší je samozřejmě jezdit někde v popředí toho pelotonu, hlavně když jsou potom nějaký užší cesty a tak. A samozřejmě ty týmy chtějí být vepředu, takže to potom... Může to být třeba tím, že holky se míň drží vzadu, míň taktizujou a chtějí opravdu jako jdou na
mají ten tah na branku větší než chlapy? To si úplně nemyslím, to samozřejmě taky závodník od závodníka a jsou samozřejmě agresivnější typy, jako je to v běžném životě. Tak, jaký jsi byla typ ty? Já teda musím říct, že nejsem úplně jakoby agresivní typ závodníka, spíš s tím motáním v balíku nebo s tou agresivitou mám trochu problém, takže musím někdy trochu jakoby přitvrdit a většinou třeba spíš někoho pustím na to svý místo, což je samozřejmě chyba, jo, protože ztráta té pozice potom stojí člověka ten výsledek. Takže i tady ta stránka, někdo si řekne, že to je na škodu, ale si myslím, že tahle stránka zrovna je strašně pro tu cyklistiku jakoby důležitá, no. Jak jsou na tom teďka aktuálně český holky na kole? Teď mluvím teda o cyklistice celkově, ať už je to dráhová nebo silniční. Je to jedna velká komunita, kdy se jako podporujete, doplňujete, trénujete třeba spolu, nebo si každá jede úplně na sebe? Tak většinou je to o těch týmech, že ty lidi z jednoho týmu, že jo, tak ty trénujou spolu nebo třeba i se z jiného týmu se třeba, já jsem nejenom z Česka, takže jsem se třeba nikdy domluvila, že člověk s někým trénuje s někým jiným, ale jinak jak je každý v jiném týmu, ještě holky jsou v zahraničním, tak vlastně se ani potkáme se tak na mistrovství republiky a jinak se vesměs ani moc úplně nepotkáváme. A spíš si myslím, že je to takový individuální a jak si kdo třeba sedne, jo? Že někdy třeba si nesedne s tím člověkem úplně třeba z toho týmu i tréninkově, tak vyrazí s někým jiným, anebo třeba hodně holek taky trénuje někdy s nějakýma klukama, což taky si myslím, že je fajn pro ten trénink, že to taky výkonnostně jako pomáhá těm holkám a že je to taky hodně individuální. S Ladou Kozlíkovou jste jediné dvě ženy, které vybojovaly na mistrovství světa medaile v dráhové cyklistice. Čím to je, že se v Česku až tolik ještě nedaří? Tak samozřejmě je to jiná teď generace. I ty disciplíny, vlastně jenom to, co za tu dobu, co já závodím, taky ty disciplíny se strašně změnily. Ale v těch mládežnických kategoriích, nebo i do 23 let, nebo v juniorech, tak holky jako medaile mají. A tak si myslím, že jenom otázka času, doufejme, než se to zase někomu zadaří i v té elitní kategorii. Více si budeme s Jarmilou Machačovou povídat na Radiožurnálu Sport po písničce. Mistryně světa v bodovačce z roku 2013 Jarmila Machačová je dnes se mnou na Radiožurnálu Sport. A my jsme dnes ještě úplně nejmenovali tvé úspěchy. Tak řekni mi ty, na který jsi vlastně nejvíc hrdá, nejvíc pyšná. Tak asi na tu výhru v té bodovačce v tom roce 2013, to byl takový můj největší úspěch. To bylo v Minsku. Ale jinak všechny, někdy, ani to nemusí být velký závody, ale člověk z nich má mnohdy větší radost, než nebo neříkám větší, ale skoro stejně velkou radost, když se mu něco povede i z těch menších závodů. No. Jak to, že naše nejlepší dráhová cyklistka se neobjevila na olympiádě? Tak já jsem měla trochu smůlu, protože ty pravidla pro tu dráhovou cyklistiku jsou, že se kvalifikuje do jedné disciplíny, třeba i z jiných disciplín. Takže já jsem na olympiádu nejela do Pekingu. A jak to myslíš, že se kvalifikuje do jedné disciplíny z jiných? No, my jsme měli jedno místo pro Českou republiku v Yeti. A Lada Kozlíková vlastně vyjela to ve stíhačce a já jsem to vyjela přes bodovačku, ale mohl jet jenom jeden závodník. Jo, takže na celou dráhovou cyklistiku jste měli jenom jedno ale místo. Těch kategorií je tam strašně moc. A těch disciplín je tam víc. No a já jsem byla ještě mladá, a takže já budu moci jít jakoby na další olympiádu, ale potom samozřejmě změnili disciplíny a už to bylo všechno jakoby jinak, že jo? A člověk i samozřejmě neví, jak bude na tom za další 4 roky a to, takže asi co jsem měla největší šanci, nebo možná i šanci na medaili, tak bohužel jsem na olympiádu nejela, ale to už je strašně dávno, že člověk na to tak jako už nemyslí. Ale v tu chvíli, nebo když to bylo samozřejmě, protože jsem měla skvělý výsledky ze světového poháru a tak to člověka mrzelo. No. Brala jsi to jako křivdu v té době? Jo, brala. Ale teď vlastně to už je tak dávno, že člověk zase pak měl to mistrovství světa a další závody
a hlavně má rád ten sport, že pak už jsou jiné věci v tom životě nebo i v tom sportu, že se nejde pořád koukat do té minulosti. Ty disciplíny ti vyloženě nehrály posledních pár olympiád do karet. Je tam třeba ještě nějaká šance, že pokud by si se teda vrátila, takže se to změní, že by si se mohla přece jenom na nějakou budoucí olympiádu soustředit? Tak maximálně, kdybych se vrátila, tak jedině do té Paříže, a to si myslím, že asi ne na dráze, to jedině, že na silnici, ale... Máš to v hlavě jako cíl? Nebo nějakou motivaci, i kdyby byla schovaná tak někde vzadu? Zatím jsem si dávám, nebo snažím se si dávat takový menší cíle, takže vrátit se na kolo a potom, když bych se kvalifikovala nějaký mistrovství Evropy a samozřejmě takže spíš takový postupný kroky, než hned si vytyčit úplně ten nejvyšší cíl. Ale aspoň samozřejmě, když se vrátím, nebo tak pomoct vyjet nějaký ty body směrem k té olympiádě. A když jsi zmiňovala, když se vrátím, tak v tenise teda funguje to, že pokud se zraníš vážně a nebo otěhotníš, tak se ti schová tvoje pozice na žebříčku. Na 2 roky se ti takzvaně zamrzne a za 2 roky od porodu ji můžeš použít. Takže já třeba teď aktuálně jsem 9. na světě, ještě pár měsíců, pak už mám smůlu a vracet se nebudu, ale máte to v cyklistice taky tak nějak? Tak to vůbec vlastně netuším, nebo se musím zeptat teda, akorát teď, jak jsou ty dopingové povinnosti nebo antidopingové, musíme vyplňovat každý den to místo pobytu, kde jsme, aby nás ty komisaři mohli navštívit. Tak to třeba teď jsem právě tam kladla dotaz, jestli to pořád musím vyplňovat, tak to je vlastně to, co netrénuju, nebo to tak, že se to že to není ta povinnost, ale tady s tím žebříčkem, tak to budu muset zjistit. Ale nemyslím si, že by to tak bylo i v cyklistice. Co dalšího čeká Jarmilu Machačovou, kromě mateřství v nejbližší době? Si povíme na Radiožurnálu Sport v našem posledním vstupu po písničce. Jarmila Machačová, dráhová cyklistka, je dnes se mnou na Radiožurnálu Sport v mém pořadu Na síti. A co mě tedy hodně zaujalo, když jsem si pročítala tvoje životopisní údaje, je fakt, že jsi prošla vojenským výcvikem a dalo by se říct, že jsi vojačka. Tak je pravda, že máš za sebou kurz ve Vyškově? Ano, v roce 2013 jsem prošla 3měsíčním výcvikem. A už je to teda dávno a teď většinou už jenom jednou ročně absolvujeme výcvik na podzim, ale tak je to vlastně už jenom se sportovcem a tam to bylo i s vojákama. Takže armáda nebude tvojí budoucností po ukončení cyklistické kariéry? Tak ráda bych zůstala v uniformě, ale nevím samozřejmě, jak to bude, ale chtěla bych určitě zůstat u toho sportu. Jo. A jak byl těžký ten vojenský kurz, když to můžeš porovnat vlastně s profesionální sportovní kariérou a vlastně tréninkem? Tak bylo to úplně něco jiného. Hlavně ten první měsíc, to jsme byli hlavně na učebně, takže člověk neměl úplně tolik toho pohybu. A střelnice, tak to bylo něco zase úplně novýho, ale potom ten druhý, třetí měsíc, tak to byly už akce hlavně nebo hodně v terénu a to už bylo takový realističtější, takže to bylo, to už mě víc bavilo, ale předtím na té učebně samozřejmě tím člověk musí projít, ale jako pro mě jako pro sportovce to bylo jako asi nejnáročnější, ne ani se to naučit, ale to, že tam člověk musel sedět na tom jednom místě. No. Co tě k tomu vedlo jako profesionální sportovkyni? Tak měla jsem k tomu nějaký vztah, trošku od malinka a potom, jak jsem vyhrál vlastně mistrovství světa, tak mi to bylo i umožněno, protože vlastně za nějaký výsledky jsem mohla jít do toho přijímače a tak jsem tady ty možnosti využila. Bavili jsme se dneska i o tom, že jsi maminkou v očekávání a tebe osobně trénoval tvůj tatínek v cyklistice. Plánuješ, máš s tím tak dobrou zkušenost, že povedeš svýho potomka k cyklistice taky osobně?
Tak nevím, ale myslím si, že nevím, jestli bude vrcholově samozřejmě sportovat, ale určitě bych svý dítě chtěla víc ke sportu, protože si myslím, že pozná, nebo já jsem díky sportu poznala skvělý lidi a vlastně svý nejlepší kamarády a spoustu dalších lidí procestovala prostě kus světa. A myslím si, že i ta výplň volného času, ten sport, ať kterýkoliv sport, je strašně super. Jarmilo, dneska moc děkuju za rozhovor a přeju hodně štěstí s miminkem a budu se těšit stejně tak jako naši posluchači a fanoušci radiožurnálu Sport, a že se jednou vrátíš na kolo a že budeme moc fandit dál. Děkuju moc. Taky moc děkuju a zdravím všechny posluchače. Od mikrofonu radiožurnálu Sport se loučí i Andrea Sestýny Hlaváčková.